Takže nazdar lidi, já vás vítám u mého prvního partu ze hry GTA San Andreas. Vrhneme se na to a dáme si novou hru. Sexy. Ty scény budu přeskakovat teda. To nechci mít moc dlouhý a moc velký to video. Jo, a mám to v češtině s českýma titulkama. Jedeme. Co se stane? Aha, dobře. Když narazím do auta, tak spadnu. Než bych hrál sanáčko poprvé, ale já jsem to vyzkoušel. Mačkám Včko. Prostřování pokud... Aha, takže escape zabrzdím. Sice pro mě není novinka, ale teď. Přesunutí váhu. To vážně tady jezdí popředí? Zkusím udělat ten, ale jsem ji nepovedla. Zkusím potom. Jsem zapomněl. Jo, talvy. Ne, to je, no to je jedno, talvy by ve vzduchu. Bude to vypadá podobně. Zase červený, já nechci červený. Strašně červený, hop. Jo, jako za starých časů, já vám zase ujedu. Zkusím talvy. Talvy, tak to nejde. CJ dává. Budu mlčet. Doleva. Kreténi. Jinak daný mikrofon. Takže předtím jsem ho měl daný jak kdyby na stole. Ježiši Kriste. Tam kde mám myš a teďka ho mám daný jak kdyby u klávesnice. Takže je dost možné, že mě bude líp slyšet až v jiných videích. Jo, ale já ve sluchátkách skoro hru neslyším, ale na videu by to mělo být lepší. Protože vždycky, když to mám jakož tak akorát, že to, tak prostě to strašně řve. Tak to bude snad dobrý. Doufám, že si do toho mikrofonu nebudu funět. Ježiši! Jak jsem to posral, z toho neumím být. Snad se mi to povede se to. Fuuu. To jsem povedl. Jedeme, Rider. Kde Smuk? Smuk je pomalej, moc tlustej. Ježiš, já jsem moc daleko. Teď si budu otáčet. Krytení, to dojedu, to je v pohodě. Jsme rychlej. Bezva, tam musí být dřív než Rider. Rider až mi vyhrát, co to než závodal, to je jedno. Nepovedl se to. Jak jsem dostal? Doufám, že tak bude. Sakra. Paní Livinker, já nevím. Bonus. Dostal jsem $1. Nebo $10. Nevím. Ale ty bonusy jsou dobrý, to pak budu jezdit třeba pozadím na kole a vydělám nějaký money. I need money. YouTube money, prosím. Zber ikon diskety. Disketu jsem na kompu ještě neměl. Protože jakože si to uložím. Uložíme si to tady na Ridera, to už stejně nehraju.
Počkej, jsem si drbl do mikrofonu. A jdeme pokračovat. V každém partu dělám taky 3 mise, možná 4, pak dělám třeba hodinový speciál. To zase bude renderování. Hello, I'm Nico, you know. Jdeme na misi Rider. A... Mé driving skilly jsou na 0. Bum. Teď se jdeme ostříhat s Riderem. Keď si máš 5 minut, whatever, 5 minut. Nebo, já nevím, jestli tam je have, nebo get. Já to je jedno. Yeah, I'm back now, you nigga. Jak v tým, jak v tým v Brotherly Names. My English is not good. Pokud jste neviděli, podívejte se, prosím. A už musím něco chci, já chci Cezar Apple. Apple novou, ano, děkuji. A ještě mám $290. Něco tam lele, já mu vůbec nerozumím, protože tam je strašně potichu. Man, you jacked up. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit. I'm looking too skinny, CJ. I wanna get us something to eat. I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business. I take a business. Pokud nebudeš jíst, zubneš a případně ztratíš energii pokud jíš, získáváš energii, ale příliš mnoho jídla se ti právě něco tloušť. Čus! Veď do pizzerie a kup si něco k jídlu. Dobře? Hopity hop. Hopity hop, hopity hop. Pizzu si koupíš po vkročení na značku. Což nechci pizzu, já chci hamburger. Já chci hamburger a nevím pizzu. Já kecám pizzu, mám prostě rád jak hamburger. Prostě hamburger mám rád asi víc, ale to je jedno. Dneska si měl naoběd pizzu, Giuseppe. Sakra, nás vlastně bude chtít zastřelit. Jasně, on mnou projel. Zraz ho. A chci ho zbránit. Tak. Zavez Ridera domů, teď už jedu. Juk. 300 šedé. Jet jsem otevřela ta korba, nebo já nevím, jak se tomu říká. A jo, myslím, že korba. Jo, je to korba. Jestli se mu tak neříká, tak ode dneška to je korba. Bum, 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 nebo já jedu. CJ jede, to prdele. Je nějaký keci o tom graffiti. Good čeština. Uděláme ještě tu misi se svítem ty graffiti a až to ukončím. Tloušťka minus. Yes! Tady to je. Ano, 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 jdeme. Jdeme na to. Jo, tagging up. Já to si dívat nebudu. Nasedni do svítova auta. Tak to nasednem a pojedem, prosím. Budu něco kecat. Ježišmarja. Já tu hru skoro vůbec neslyším. To jsem úplně stylově zaparkoval. Zaříď to tu, já zůstanu v autě. To je dobrý. Že já si tady půjdu stylovat, tady pojede policajt, vole. Hele, zatýkám tě, vole. Stay over here, vole. Jo, vole.
Kde to je? Tady! Už jsem myslel, že to tady zase, ještě zase. Ježíš, už jsem myslel, že to tady není. Sprejuj, ne? Au. Právě je neděle večer a já natáčím video místo toho, abych se učil. Ježiši, já půjdu s tím svým. Vypadá to jak ten Chevrolet. Jdeme na Bahalos teritoriu. Bum! Naboural se nějaké auto. Vypadá tak takový ten starý Chevrolet. A to bude krutý auta. Bum. Možná ještě jsou, nevím. Benga. Jaj, no bezva. Že jsem naboural policajty. Senzace. Já jsem nechtěl nabourat, ale... Dořitě, po ně půjdou. Mě zabijou a budu muset cheatovat, no to nechci. Ježiš, už běží harant. Dělej spray, utíkej. Moc pomalej, fízl. Dělej. Ha, už po mě nejdou. Co to kurva? Stop over here. Cípni. A už, jasně, prostě, že jo, já jdu zpravovat a teď mě se nějaký gangstří a Benga si jedou koupit 2 hamburger. Nebo pizzu, co je tady? Pizzerka? Já nevím. Asi pizzerka, to nebyla Clunky Box. Ještě až budu natáčet GTA 4. Oni to probujeli. Děkujem. Možná, ale nemožná. Budeme natáčet s kamarádem, s kamošem. Než se Michal, možná budeme natáčet Challenger. Ale nevím. Já už jdu. Nebylo jakože to bylo na to, že jakože Karlek bych rychle na sebe. Jump. Jo, to mi zbrzdilo pád, takže jsem se nezranil. A do prdele Benga. Projedu si tu má. Bum. Ten, co tam určitě obíhá kretén a jste v pohodě. Sakra, jsem tu bič chtěl srazit. Benga. Like riding bike, ain't it, boy? Yeah, it all comes back. How you doing on the Fetty? I'm kinda short, you know. Crash took all my paper, man. Left me with nothing but small change. Here, get yourself a beer or something. Dostajeme první prachy. Ještě na to uložit. Teďka by ze mě mít na vrchu ještě spray. Už mám 1500. Tata. Ano, ok. Nic. Já bych se s váma pro tento pár rozloučil. A ještě si budu najít nějaký prachy na bonusy. Prostě prachy za bonusy. Na jízdě po zením a tak. Nebudu to natáčet asi. Nebo jo, že bych to natočil. Ne, nebudu to natáčet. A rozloučím se s váma, takže čus.